Streamovací služba Voyo končí, respektive bude přetransformována do služby OnePlay. Ta už nebude čítat jenom videotéku Voyo, ale taky O2 TV, protože tam mimochodem končí taky. Obě tyto služby se spojí, jak Voyo, tak O2 TV do služby OnePlay. Všechno začne 10. března, kdy na tu službu budete moci přejít. Zákazníci O2 však budou přicházet postupně v několika vlnách, které budou trvat odhadem, co se říká několik týdnů. Vy, co máte Voyo, dostanete přechodné období, kdy třeba během března nedojde ke zvýšení ceny ani žádným dalším změnám. Budete si moci rozmyslet, jestli vám OnePlay vyhovuje, protože tam bude ta videotéka a navíc ještě ty kanály klasických televizí a zpětné zhlédnutí. Doposud jste platili 159 Kč měsíčně, jak tady můžete vidět, to se ale pak od dubna změní na 199 Kč. U O2 dostanete k internetu zdarma tarif OnePlay k internetu, ten ale nebude Voyo nabízet. Voyo se objeví až u tarifu Comfort, který vyjde právě na zmíněných 199 Kč, ale oproti Voyu neumožní 2 streamy souběžně, ale pouze jeden, což je zhoršení. Pokud budete chtít více streamů, musíte si připlatit rodinný balíček za 99 Kč a cena se pak vyšplhá téměř na 300 Kč měsíčně. Pokud vás o změně nebo celkově o tomto kroku cokoliv zajímá, ptejte se v diskuzi a já vám velmi rád odpovím.